Krucifix, co to bylo? Sadím se, že ruplo to kolo nafouknutý vodíkem. Který blb to udělal? Každopádně s vybuchlou pneumatikou nemůžu bezpečně přistát. Třeba tady vzadu bude ještě něco užitečného. Byly tam dudy? Na co měl pro boha Fantomas v autě dudy? Dudy se pravda líbí snad každému chlapovi, ale ne zrovna tenhle ten typ. Ale možná bych měl využití i pro tyhle, třeba jako provizorní pumpičku. Zapalu. Žavil Polda, žavil drát, už byl domů ten... Doufám... Olejnička, No, doufal jsem sice v něco, jako je třeba jetpack nebo padák, ale lepidlo je taky dobrý. Smrt rozstavením. Promiň, milá. Teď už... To snad. Budu muset jít ven a nějak to ruplý kolo spravit. Ale potřebuju se nějak zajistit. Ten pás by na to mohl stačit. Přivážu si ho za nohu a nic se mi nestane. To je vončo, bezpečnost především. Takže, kontrola seznamu. Záplatu mám, něco jako pumpičku taky mám a ještě nejsem taky. Tak jdem na to. Jedno jabko si utrhnu, vypadaj pěkně. Ten strážnej klidně čum... Auaj, to byla pecka. Někde to probíjí, mrknu na to zblízka. Jo, šroubovákem by to mělo jít, ten je izolovaný, tak popatrně. Paráda. Koukám, že tady je možnost mu tu televizi... No jo, ale čemu by to bylo? No vydá a je to přepnutý na anténu. Uvidíme. A hele ho! Pěknej. Doufám, že se Pankrác. Co tu pohledáváte, kovboji? Jaký kovboj? Já jsem speciální agent Pankrác a jsem tady kvůli té krádeži. Můžete mi otevřít? Jo, aha. Tak moment. Jdu dolů. Člověče, to jste byl vy, kdo mi vypnul finále super těžký zrovna v nejlepším. Já jo. Já ne, já jsem tady kvůli té krádeži. Aha, no dobře, už na vás čekám.
Šéf mi dal vaši fotku. Neznám já vás od někáť. Nebyl jste plně nasazený boxer ve Vietnamu nebo tak něco? Ne. Můžu ještě? No, povídejte. Zaznamenal jste... No nic, no. Pamatuje... No, ne. Tak vám... No jo. Nevím na... Krásný zahalemom, řekl by... No tak tohle nevypadá jako mat. Zkusím to jinak. No paráda. A hele. No to je... No jasně, tudy se dost... Krásnej starej mahagonovej stůl. Na tom by se snídalo. Sebral jsem tu dvě polínka. Pravý. A hele, si... To jsem nevěděl, že... Tak se... Z prášky ksa... Jedno... Položím tady ty prášky na stůl. Když už jsem je tak... Do lednice chodím rád. Výborně, trochu toho masa si vemu a posypu ho Xanaxem. Bude to zaručený uspávací koktejl. No jako... Dobrou noc. A jsem o těch malých pyramid... Zippo, myslím, že je... To je ale kus ženský ta Marilyn. Jasně, je tam trezor. Přede mnou nik... Jou! Sak! A je to už... No sláva, tak to nebylo podle kousek, no potom, ale no, ani zdáš. Na dně bazénu něco potá. Vypadá to jak... Něco v tom chrčí, ale nic to nedělá, zřejmě je to zanesené. Radši to zas vypnu, ať se to nerozbije. Tak to bude chtít trochu posunout, snad to zvládnu. Teďka už by to snad mělo být v pohodě. No, tak.
klíče a pod ní... Zahradní... Na tom... Douf, teď a krá. Nějak divně toho. Tak se podívej. Měl jo! To je ho... Nasadím si brčko na... A je to, ale... Tak... Důmys a to... Bonsoir. Ano, já být Alfred. Jak vy to vy... Proto boháči. Ano. Alfrede? Oui, monsieur. Nevíte, kde bych tu na... A proč já bych mít pomáhat? Asi se budu... Oh, monsieur. Místo... Oh, tak to jo, ano, to jo, oui, monsieur. Alfred, grazie. Snad merci, ne? Trochu společenský foaje. Faux pas! Ale no jo, myslíte, že byste mohl to křoví ostříhat, abych se dostal k tomu tajemnému vchodu? Být snad otrok? Odpory mi zakazovat jakákoliv práce mimo má práce. Ale no tak... No, monsieur, řekl jsem no. Musím ho nějak... Tohle vám dám, když mi ostříháte ten keř. Ukažte. Oh, Lion de France, merci beaucoup, monsieur. On hledí odvážný jak francouzský náchod. Silný jako lev a nikdo ho neporazit a neslomit. Tak dost. Jste najednou ukecanej jak francouzský film. Ostříhejte to. Pojíme si je, jdu na to. Tak, hotovo, monsieur. Paráda, symbol ze žl... Krása, symbol změnil barvu, ale je... Možná, že ho ten sirup vyláká ven. Jo, aha, mravenci. Co to je za zvuk? Krtek. Hele ho, měl chuť na sváču. Tak tomu říkám potravinový řetězec. Sirup si daj mravenci, mravence krtek a krtka já. Ale co to melu, krtka jedí možná v Číně. U nás jsou tuneláři chráněný zákonem. No vydá, lepší než celý bobr. Tři.
krk. A je to zemina na... Skvělý, voda k vodě, sice trochu chlorovaná, to ale zdá se pyramidě Neva. A pozor, něco se v tom začíná dít, radši od toho dál. Doufám, že tady všechny vchody nebudou takovýhle.